Čus bos, tady Bertus, vítám vás u dalšího pokračování hry Seven Days to Die, kterou určitě všichni dobře znáte, co se díváte. Takže já si musím kulovnici a pistoli, ať to trošku zužitkuju. Dnešní plán, pláneček, potřebuju konečně vydlábnout tady tenhle ten pokládek. A teď nevím, jestli to mám na trase nebo ne. A ono to je ale docela daleko, tady je druhej. A chtěl jsem sem. Takže, kolik máme? Ty vole, hodně hodin, takže mažu, jedu. Fun, tak, tady jsem taky zavřel, takže, ale ne. Tyhle ty debilní zvuky. Co je? Nějak nechce zatáčet, ty vole. Jo, moment, ještě jsem si chtěl podívat. No. Mám šílený nápad, který nakonec asi uskutečním, protože tahle ta horda mě teda nasrala. Takže provedeme tady menší rekonstrukci. Menší rekonstrukci o rozloze několika set čtverečných metrů. Takže snad to dneska všechno stihnu, tohle jeden pokládek, druhý pokládek a pak tam je ta silnice, který jsem si nevšiml a nepamatuju si, jaký tam je svah a tam se chci je taky podívat, abych věděl, co tam je příležitostně. Nevím, jestli to stihnu, no. Sakryš, já totiž myslel, že je večera, ono je ráno. Aha. Jo. Tady to je taky takový docela náročný. Jeď, prskolete, jeď, já bych tě měl opravit, viď? Budu muset vjet nahoru. Zaber, máš na to. Máš na to. Jo. No, vidíš. Ty vole. Méďapů. Jsem se lek. Až mi změk motocykl celý. Doufám, že za mnou neběží. Ne. Zmizel. Dáli. Do prkna, co to je? Tady to, tohle, to tady to, do prčic. No to bude prdel se odsaď. To snad ne. No tak to jste teda vytunili na nejlepší místě, co snad může existovat. Tak, zazomuju. No, tak jdem na to. Bude prděl, takže až to najdu, tak se zase zapnu, tak zatím. Super byl to, fr, našel jsem ještě kousek pod sebou. Snajprovka, náboje do magnumu, no nádhera, sice ty peníze mě teda nějak nevzrušujou, nemají důvod mě zrušovat, ale chvála bohu. Co to je, bůh? Vole. Hele, já musím jít hlavně zpátky. Počkej, jo, to je můj domov. Aha, to ne. Do svého domu nechci. Teď mě čeká pěkně daleká cesta. Aha, to je město, to nic. No, tak... Já myslím, že tam... Někde mám poklad. To jsou jenom značky měst, sakra. Jo, tak... Taky město, jo. Tady je poklad, na něj jebu. Teda tentokrát. Takže já jsem kde? Moment, dám. Jo, tady jsem. Takže zpět. Tady ani žádná silnice na sever nevede. Takže já musím zpátky do svého rodného města. Dobře, no. Tady vlastně už jsem to tak nějak viděl, že jo. Jo, tamhle je křižovatka.
Tak, super, jedu zpět. Ještě jsem ty kytky si nebyl schopný nazbírat, no, takže chlastám obyčejnou vodu. Ale to je detail, to je to nejmenší. Zdraví mám do 153, to je úplná nádhera. Joj, pozor, vofafrně, ty kraso. Ne, teď sed na hnízdečka ptačí. Au. Jo. A uděláme tohle. Jo. Motorka je opravená. Můžeme valit. O 100 006. Našem děkuji za trpělivost, i když už vám taky klesla nějako trpělivost. Se nedivím. Už tahle verze je nějak docela dost ohraná. A chtělo by to ty novinky. Se na to docela zvědav. Jak to bude všecko krásně nefungovat. To zas bude sádlo máslo. Počkat, kudy má to vede ta silnice? Víš co? Tak, máš to. Skoro za sebou a abych to nemusel celý objíždět. Tak to vezmem takhle. Ne. Už on to je samý kopec, tak já nevím, jak se tam hezky pojede nebo nepojede. Sakra, teď to zase zatočilo, aniž bych chtěl. Jo, tady to zase budu pak muset doma zkontrolovat všecko. No, obchody jsou důležitý, nic víc. Rodinný domky, no. Banka. Ten sniper potěšil, ale jenom žlutej, takže... Nemůžeš, sorry, ale nemůžeš. Momentík. No tak. A jdeme dál a dál. Kde mám? Jo, tamhle ta značka. OK. Pozlatěné reťazky priamo na měru. Tak. No, nevím, jestli to nepauznu. Protože tady asi nic zajímavého nebude. A až budu na tom místě, v tom městě. Wow. Jestli se dřív nezabiju. Jo, tady už jsem byl. To je ale jenom chajda. Tady už jsem někoho mordoval. Zaber prsko letadlo. Co myslíš, nemám vzít to uhlí? Čau. No, takhle si ničím akorát prsko leta, no. Jo, já ho vemu. Ani ze mnou na zmar. Ale se akorát zdržuju. A jdeme dál a tady se nám mění biom, nebo biom, nebo jak to ty Amerikáni vlastně říkají, hele, on je tady nějaký pošahanej pár borovic a tamhle ten krásný spálený, do toho nechci. Hele, bacha, jelene, nebo schoříš. Co? Jo, on má tady bráchu. Jelen tady mám bráchu. Fúha. Jdem. Dál. A dál. A další. Kurňa, to je masa. Když já teď na vás... Nemám čas a mám blbej směr. Co to bylo? Aha, poušť.
Poušť, spáleniště, zelený polopoušť a zelená polopoušť. Jo, to je ta slavná křižovatka, ne? Jo. Já vlastně objíždím to hnusný spálený. To jsou výkyvy. Říkal jsem, že to pozastavím. Už on ten terén je tak úžasný, že se mi to ani moc pauzovat nechce. Zase doleva, hele. Zaber, máš to, máš na to, máš na to, máš na to. Ty na to máš. Počkej, moment, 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 moment. Kde jsme? Jo, mám nasměrováno správně. Ano, a potřebuji až tamhle. Až tamhle. Tam. Tam až tam. Do nakecáš, vole. Že mám kraviny a jeď. Jo, zobáku. Pacha, slípko, já tě přejet nechci, fakt ne. Fakt nechci. Hele, křoví uprostřed cesty. Tady už jsem byl. Tak přidej, 92%. Tady jsem se nedávno díval, to bude všecko teď vybraný. Ty vole, co s tebou ale tady? Tak se pas dál na ty hlíně, no. Ježiši Kriste. Jo, tam je ten vrchol. Wow. To je úžasný místečko. No, pomalu něco podobného má Pepe na svým serveru. Nahoře na kopci domeček. Oh, pak se šup jako prase. Ty foko. Jenže oni to ty parchanti mu pak podhrabávali. Hrabali do svahu. Hm? Není kolmej, i když to tak vypadá. Jedem, jedem, jedem. Jo, do prdelaky. Ty vole, fuj, jsem myslel, že chcípnu. Jež, zase jdeme schladit. Hop. Zase to brutusácký počasí, který mě teda nevzrušuje. Tak. Co to tady máme? Tam jsem byl. Byl jsem tam? Ani v těch zbraních jsem nebyl. Ne, nebyl ve zbraních, ne. Jo, byl jsem tady. Tak jdeme dál k ty značce. Hele, s dovolením, já teď nemám čas, jo. Mám to docela daleko. Tak když, teď, když vidím tohleto, tak to je úplně, úplně na hovno. Jak jen na hovno to být může, ona ta silnice je dole a ne nahoře. Vá, jo. Já už jsem se sem koukal. No. Do prdele. Mrknu tak, kolik je? 4:15. No. Ne! Ty vole, fuj. No, takový bochánek to tady udělal. No, tak zase pojedeme domů, no. Co to je? Ne, to není obchodník. Tady je taky nějaká silnice.
No nejhorším teda někde přespím, no, protože v noci pracovat nebudu. Venku. Potřebuji něco venku. Podělat. Ach jo. No nic. Au. Dělám si značku. Hele. Tak si ho vyzvednu. A vůbec jsem neslyšel letadlo, jak je to možný? Tak to vezmu tadyhle. Jen tak z prdele po té cestě. Přeci jenom jsem už daleko od domova a chtělo by to nějakého to podělaného obchodníka najít. Funkčního, že ano? No to zase vede kamsi ke všem čertům. Pekelným. Proč zase jedu sem? Proč jedu sem? Neví někdo, proč jedu sem? Krucinál. Fakot. Protože jsem zvědavá v opice. Jo, tamhle je křižovatka, to není město. Tady je samá voda. Hory. Tamhle je teda jenom křižovatka. Tam je ukradená. Takže zpět. Takže tohle je cesta prostě o ničem. Takže mě neukamenujte. A nebo jo, ukamenujte mě, bude sranda. Hovno se mnou. Tak. Zdraví, co najdeme za zázrak. Kam to k sakru vede? Co si děláte? Prdel. Hele, díra. Jo, díra. Super. Máme jeskyňku a huby. Aspoň něco. Tu nějaká tma, tak si na to rozsvítím. Co tenhle blondiák tady dělá? Další blondiák. Tak to je krásná úroda tady. Paráda. Konečně pořádná jeskynka. A zas na poušti. Zatím, co jsem našel, tak bylo asi na poušti. Pouze. Počkej, houby. Vemem. Děláme si smaženici. A to je nějaký brutálně dlouhý tunel. Ty kokos. A tady je konečná. Jo, počkej, tady máme rampouch. A... konec. Konečná. Jo, tady mám jeden zapomenutý, dva, tři zapomenutý. O těch je víc zapomenutých, kam jsem čuměl. Super úloveček, parádička. To je nádhera, nádhera. Kolik toho bylo? 420, no tak. Taky dobrý, taky dobrý.
co ty? Na jednu ránu? Ty kráso. A mě vylíst ven. Tak. Půjdu linkům, nepůjdu. Jenom je pozdravím, ahoj. Neviděli jste někde obchodníka? Sakrýš. Prej ne. Co na mě řveš? Tady ani nikdy žádnou cestu nevidím. Jsem úplně někde. Tamhle nějaká pěšina, no ale tam nic není. Nevadí. Mažeme směrem trošku výletovým. Kolik je? 17:30, to domů asi nestihnem, co? No to je jedno, tak na motorce. Jsem celkem v bezpečí, dokud nezastavím. Zaber! Šutr. Sakryš. Hele, silnice. Kde to jsem? Aha. Na tyhle ty silnici, to je asi tato. Dej mi pokoj, počkej. Nabijem, ne? Fialový tričko. Chtěl jsem se podívat. Žlutá hlaveň. No tak. Taky dobrý. Tak to tady nějak budu kličkovat. To mě mrzí tam ta silnice. Já myslím, že bude nad a ona je pod. No tak to nebudu omílat dál zbytečně. Hele, nějaká cestička, která vede ke všem čertům. Když už jsem u toho, tak to seberu. Batoh. Díky. Nechci. Baterek mám doma spoustu. A že bych ti tadyhle někde přidělal na dveře, třeba to nejde. Na dveře, nebo na dveře, nebo kamkoliv jinam. Hele, autíčko, jen tak z prdele se podívám do autíčka. Hele, střelný prášek, ten si taky vezmu. Držek mě teda vytrhne. Nejsou. Ještě tady nejsou, ne. Jo. Když tak vypni tu televizi, mě nešla vypnout. To je teda zase nález. Ještě do pytle s tím letím. Ty vole, kde ten skurvený obchodník může být zašitej? Hele, jo, to je zelený. Mně už připadlo, že to je spálený. Tak, jedeme na ten kopeček. Co to je za blbej strom? Zničená zóna, super! Ty vole, tady se budu ale všude zasekávat, to je na pytel. Ty krávo! Ono není vidět na dno. Hele, kousek baráku. Nikdy žádný pes. Zatím. No dolů nejedu, nejsem sebevrah. Lákavý, ale hele, čověče, tam asi něco bude. Jen tak ze zvědavosti.
Návod na snajpera. Tak olovo už u sebe mám. A tam je něco na vrchu. Safe. Safe. Tak to jsem zvědavej, co ve spalení zóně ukáže safe. Děkuji. Víc jste mě potěšit nemohli. Takže děkuju. Ty krávo, já si zase zlomil nohu. Když už jsem v téhle zóně, bych rád našel ten most a tady je strašně moc aut a já strašně rád prohledávám auta. Jenže se nechci nechat sežrat. Ale zatím říkám, zatím nikdy žádný čoko. Nebo policajt. Tady byli i policajti. Já mu ten tak pokraji. Hele, domeček, ty vole. A celé jo. Aha, on už je za zónou. Jo, a tamhle voda. Jo. Jo, to je ten s zatopeným sklepem. Aha, tam nejdu. Nechce se mě plavat. Tady nejsou zombíci. Kolik je? 7:30? Hele ty vole. Už bys měl mazat domů. Tam tu hromádku už tam nechám. A další domeček. Co to je za osadu tady? Na vrchol lu kopce. Máte to tu hezký. To se musí nechat. Ale abych našel to, co chci, to teda zdá se prakticky nemožné. Frustrující. Nejenže jsem nenašel hlavní město, nenašel jsem ani náhradního obchodníka, prostě nic. Uf, dobrý, nic se mi nestalo. Dobrý den, já to beru kolem, fofrem a zase jedem rychle pryč. Máme to kopcem, další hromádky, no uhlí se tu válí všude dost. Aha. Joj, jak se to zoranžovalo pěkně. A zase jiná zóna. Nakonec jsem na to čil celý nudný díl. A po tomhle díle mě čeká taková menší rekonstrukce kopce. Jak už jsem říkal na začátku. Trošičku tam uděláme technické úpravy. Ale se zlomenou hnátou to tam bude stát za prd. To jsem chytil mapu zajebanou, teda. Ne, zas tak špatná není, ale
chybějí tu zničený města. Tady jsem zatím nenašel. Oni určitě někde budou. No a pak najít dalšího obchodníka není vůbec jednoduchý, když tady ten kokos nejde. Tak, zajedeme pro poštu. Hele, SMG barrel na raketomet fialová součástka, no tak to je úžasný. Hele, co chceš? Nemáš hlavu. Ti rozprsko. Aspoň něco měl, ty píňoure. Hele, 9 hodin. Ty, já to stihl úplně krásně. Jo. Kurva vás tady je. Jdete ke mně na návštěvu? Jdete za mnou? Tak pojďte. Pojďte za mnou, já vám tady budu dělat značky, jo? Šipky. Tady, no tak. Ježiš, čokový je. Zbláznil se. To nedojdou, to je daleko. Kdybych na ně měl čekat, tak tam umřu. Někdo byl i v tom domečku, teda v tom obchodě. No. Tak, třikrát sláva, jsme doma, i když jsme si zlomili opět Kejtu. Op. Tak. Zavřem. Zavážem. No. Takže 100 ledilů to je celý. Cesta, necesta teda zklamala. Vede to ty vole, tak jak to tady je, ty silnice. No to nevadí. Něco užitečného jsem našel. Hned to uklidím. 430 uhlí, 430 nitrátů, no tak to je krásný úplně. Kamení. Tohle asi patří do ty vyšší, jo. Yeah. Trochu peněz. I vole. Trochu peněz. To je strašný. Tady máme papání houbičky na smaženici, prázdné sklenice, hlínu papat nebudem, ale z toho udělám dvanáct, to je všecko úplně stejný. Tebe odložím sem teda, počkej, tady mám 234 a tady ta má 252 dokonce, v něco lepší hlaveň, tak super. Akorát začala noc, takže tímhle se s váma akorát tak můžu hledat tak rozloučit a uvidíme se zase někdy příště. Takže, čus. Boss.